teď? Tak dneska je úžasný den, protože jsme se dostali na skutečný konec svatojakubské cesty. To je tady u mě přesně označený. 0. kilometr, neboli konec světa, neboli městečko Fistera na pobřeží Atlantského oceánu, kde svatojakubská pouť ve skutečnosti končí. Z důvodu nedostatku času jsme se měli autobusem asi 2,5 hodiny, je to vzdálený pouze asi 80 kilometrů. Ale jsem ráda, že jsme tady zakončili tuto cestu. Pro mě osobně je to tady větší zážitek než u katedrály v Santiagu a cítím se tady, nevím jestli jako v skutečném konci světa, ale je to tady fakt parádní a perfektní. Součástí tady tohoto, součástí tady tohoto místa je i takový speciální rituál, kdy hned za mnou, za majákem, který je součástí tady tohoto výběžku, člověk uskuteční takový rituál, kdy spálí nějakou svou věc starou, nejlépe boty, ve kterých jsem došel. My bychom asi neodešli potom bosí, tak jsme si vybrali, že spálíme naše ponožky a spálili jsme něco, kousek svého starého oblečení a s tím snad všechny staré škaredý vzpomínky anebo něco, co se nám v minulosti nepodařilo. Takže odpoledne odjíždíme do Porta a potom zase už bohužel domů. Tady ta naše cesta bohužel končí, ale já jsem ráda, že jsme ji nakonec zakončili tady, že to neskončilo v Santiagu, ale že je to tady a strašně moc se těším, až se sem vrátím. Nevím, jestli s Veronikou nebo s někým jiným, ale jsem ráda, že, protože jsem o téhle cestě dlouho četla, sněla, přála jsem si, ale nějak jsem nedokázala udělat ten první krok, tak jsem strašně ráda, že Veronika vybrala z asi stovek svých známých zrovna mě, kterou oslovila. Byť jsme se neznali do té doby nějak blíž a jestli bych s ní tu cestu nepodstoupila. A za tohle jí teda tímto děkuji, že si mě fakt vybrala, protože to bylo pro mě překvapení. Já, když jsem do toho šla s ne nedůvěrou, ale s nejistotou, jak to celý dopadne, tak jsem ráda, že to byla nakonec právě ona a že jsme to podstoupili tuhle cestu spolu. Takže tímto jí děkuji a zdravím všechny, co se sem vydají a dojděte určitě na konec světa. Jestli konec světa vypadá takhle, tak se máme fakt na co těšit.